Tak, zdravím tě, Pepo. My jsme se Tamto. dneska sešli, aby jsme si popovídali o hlavně světonázoru a jaký vlastně máš nebo jakýmu si dospěl, protože se to vlastně snažím nějak strukturalizovat. Myslím si, že se v tom dá nějakým způsobem vyznat. Takže i druhým tématem je takový nástřel myšlenkový mapy, která vypadá už trošku k světu, že se v ní dá vyznat a smysluplně diskutovat. Takže já bych tě poprosil jenom tak jako na úvod, jestli nám o sobě něco řekneš, v podstatě jenom, kdo vlastně mluví. Jo, kdo mluví? Mluví Pepa Český. Vlastně kdo jsem? Jsem normální člověk, si myslím. I když to slovo nenormální, vlastně spíš bych řekl, že jsem divný. Protože ta normalita pro mě je něco, co nedokážu v dnešním světě uchopit. Ale kdo jsem teda já? Já jsem, řekněme, vědecky založený člověk. Mám rád tu vědu. Studoval jsem elektrotechniku na Felce, energetiku. Potom jsem pracoval v Techmanii, tam jsem se zajímal o fyziku. Snažil jsem se co nejvíc proniknout do té podstaty světa. A teď dělám ve vývoji klimatizací, takže techniku dál, jakoby neustále se učím něco nového z hlediska fyziky, techniky, termodynamiky. A teď v covidu se snažím co nejvíc pochopit ten svět, proč jsou lidi, jaký jsou, co se okolo nás děje, abych vůbec pochopil celou tu podstatu toho, proč jsme tady, a udělat si takový nějaký svůj vlastní názor. No. To je takže super. Jestli takhle stačí rychlý. Já si myslím, že to si vystihnul úplně perfektně a právě tadyhle ten přístup u tebe se mi hrozně líbí, protože je mi hrozně blízký. Já taky celou dobu jsem fascinovaný tím vlastně už, jak to kolem nás funguje, protože těch úrovní popisů je několik a právě kvůli tomu tadyhle ty naše povídání. Super, tak díky moc. Tak já bych tady zkusil rovnou nazdílet tu myšlenkovou mapu. Teď mi jenom řekni, jestli je vidět. Jo, vidím to, dá se to přečíst, takže super. Jasný. Takže v podstatě toto je snaha o sestavení takového slabikáře života. Samozřejmě není to železobetonový, je to furt ve vývoji. A jsou to vlastně znalosti či dovednosti, každá ta bublinka, který když člověk pochopí a osvojí si je v životě, tak mu velice zjednoduší ten průchod tím životem. Zharmonizuje, bude to harmoničtější a tak dál. To je jakoby moje tvrzení, nicméně prostě je to jako, že číst, psát a počítat, tak pak jsou tady na těchto znalostech se jako shodnem, že jsou prostě prospěšní a proto je vlastně umí každej, ať už je to v jakýkoliv míře, ale v té základní všichni. A já právě tvrdím, že nějaká základní míra chápání pro každého člověka platí i pro všechny tyhle vyjmenované body a samozřejmě i nějaký navíc. A snažil jsem se to právě strukturovat metodologicky tak, aby to dávalo nějaký smysl, protože víme, že všechno je provázaný, tak i když se budeme bavit třeba o jedné té bublince, tak budeme dosahovat do ostatních. Tady jo. Je nám takový základní rozdělení na práce s myslí, práci s intuicí, neboli se srdcem, neboli srdcem a pak takovou nějakou diskuzí. A teď zrovna jsem nedávno přišel na takový ještě zajímavý popis, samozřejmě to neplatí ve 100%, ale ta diskuze, ta je právě tak nějak jako ustanovená nebo mezi těma vědcema, těma logicky založenýma lidma, badatelama. V podstatě ta mysl, tak tu mají hodně rozvinutou v podstatě taky, ta stejná skupina lidí. A tím, že ta mysl je ale dost rozvinutá v nějakých jakoby nedobrých parametrech, tak častokrát se si protiřečí s tou intuicí a právě člověk potom nejdřív tu intuici neposlouchá, pak ji v podstatě už ani neslyší. Takže by se to dalo také rozlišit a taky moje pozorování je, že ta, jak tady píšu, ta ezoterika, duchovno a tak dál, tak tu intuici docela jako probouzí,
ale vlastně úplně zavírá tu mysl, protože tam dochází ke kolizi a právě podle mýho by mělo docházet k nějakým rozvíjení a opravování a harmonizace všeho. Takže teď bych přenechal slovo tobě. Jo, já jsem tady to pročítal teď, co jsi říkal a ještě předtím. A ty jsi říkal, nebo chtěl bych se pobavit o tom cílu tady té mapy. K čemu je dobrá? A nebo ty jsi říkal, že je to nějaký průchod životem, že bychom se měli zabývat jednotlivýma těma okýnkama a spojení mysle, intuice. Ale je tam spousta věcí, kterým nerozumím. Jo? Třeba ten smysl toho života, jestli by to mělo být pro každého člověka, tak existuje nějaký smysl života pro každého člověka zvlášť? Tak mi napadá k tomu, jestli to každý člověk můžeme vidět stejně, nebo jak to vidíš tady k tomu smyslu života, jestli všichni máme to vnímání stejný? Ale to je právě ono, díky, že se jakoby ptáš. Já vlastně tím poukazuju na to, že to jsou tak důležitý jako věci, o kterých, když si člověk získá povědomí, tak mu to právě pomůže. Takže konkrétně ten smysl života. Tak určitě nemáme všichni stejné vidění smyslu života, už díky tomu, že je formovaný na základě hodnotového žebříčku. Že jo? Podle toho, jaký má hodnotový žebříček, tak se honíme. Takže už jenom třeba tato znalost patří vůbec tady do té bublinky, aby vlastně vůbec si člověk uvědomoval, jak se ten smysl života jakoby formuje, co vlastně ovlivňuje člověka v tom konkrétním okamžiku. Takže to je, a to samozřejmě byla jenom jeden jako z věcí, který se tady ty bublinky týkají, a jich víc. Ale pak je tady ještě třeba druhá rovina, a to je, dejme tomu, nějaká univerzální smysl života, nebo nějaký ten princip, jestli tady vůbec něco takového existuje, nebo dá se formulovat, a nebo třeba nebylo formulováno. A to je taková druhá jako sféra znalostí, který když si člověk osvojí, tak mu velice pomůžou vlastně v té kvalitě toho života. A co už s nima nadělá, to já mu neříkám. To je na každém jako z nás, ale já právě věřím v to svědomí a v tu pravdu, že když člověk prostě jde podle toho svědomí a pravdy, tak prostě dojde k tomu stejnému závěru. A tady třeba například je že jo, mysl šestka terminologie telepatie a to je další třeba znalost, že různý pojmy nebo slova mají za sebou různý obrazy. A díky tomu může docházet k nedorozumění, že vlastně dva mluví o tom též, ale používají jiný slova, takže se vlastně jako hádají, protože si nerozumí. A i přes tadyhle ten nedostatek, tak v podstatě lidi docházejí k těm stejným závěrům, když se jakoby jedná o tyhle ty otázky, jak jsme se třeba bavili, ten smysl života a tak dále. Takže si myslím... Dobrý den. A vařeno? Tak tady máme vařeno. Super, sorry. Takže rozumím. A teď ještě taková otázka, když se na tu mapu podívám, proč by normální člověk měl ztrácet čas? Jestli se můžu takhle zeptat. Jako myslíš tady konkrétně s tou mapou? A nebo s těma znalostma a dovednostma? Přemýšlím, když nás někdo bude poslouchat, jakou má motivaci k tomu, aby se o to zajímala? Tu motivaci každý musí najít, jo. A já se ji právě snažím ukázat. Asi se mi to moc nedaří, takže jsem hrozně rád za takovýhle otázky. A ještě možná tady k tomu je dobrý dodat, že v podstatě já to, co tady dávám, tak je syntéza znalostí z koncepce společné bezpečnosti, od pana Kozáka a vlastně 25 let duchovna a ezoteriky. A samozřejmě zřejmě životní zkušenosti a tak dále. A právě ta koncepce je složitá v tom, že je teprve nová, takže je teprve sepsaná jenom v té akademické rovině. A vnímám, že tam je vlastně takový nedostatek toho, že tím, jak je to složitě vysvětlený, tak tam nedochází k dostatečnému pochopení ani těch základních věcí.
A ty základní věci já jsem se tady právě snažil definovat. A v podstatě je to takový ustanovení jako slabikáře života. A proč by to měli jako lidi prospěšný je, že věřím, že spoustu z těch bublin jako minimálně teoreticky znají nebo dokonce prakticky znají. A tím pádem se na nich jako shodnem, a nebo že budou vědět o nějakých dalších, který tady chybějí, který jsem třeba jako nezohlednil a můžou jako pomoct v tom vývoji v životě i mně. To už tě rozumím. Takže teď, kdybych začal mluvit, jak si ke každé té bublině, jak to představuju já, bylo by to pro tebe dobrý, jako kdybych popsal nějaký ty bubliny, jaký k tomu mám postoj a podobně? No úplně to by bylo úplně výborný. Dobře. Tak já bych začal tím smyslem života. Mm-hmm. Jak to vnímám já, jo? Nebo možná ještě smysl života, aby jsem pochopil, proč tady na tom světě jsem, musím vědět, k čemu ten svět je. Nebo musím pochopit svět, abych se do něj mohl zařadit a mohl bych tady dělat něco prospěšného, řekněme. Ale k tomu smyslu života, ještě předtím, než bych to vysvětlil, tak bych se dostal k tomu, co máš nahoře, tam ten jazyk života, Bůh, video. To video jsem neviděl, ale abych mohl pochopit, co tady na tom světě mám udělat, musím vědět, jestli teda ten svět někdo stvořil, anebo jestli jsem tu náhodou. To je takový pro mě hodně podstatná věc. Jsou dvě možnosti, že jo? Mm-hmm. Buď svět měl stvořitele, anebo vzniknul náhodou. Nic jiného tam jakoby nevidím. Ano. A teď vědecky tady na tom nedokážu rozhodnout. Takže teď budu předpokládat, že tam nějaký ten inteligentní stvořitel je. Aha. A teď, když teda mám tady ten předpoklad, tak pak bych ho chtěl poznat, toho stvořitele. Jaký má vlastnosti, jaký měl záměr, a mým smyslem života by bylo mu v tom jeho konání pomoct. Mm-hmm. A teď, jak se na to podívat nějak nedogmaticky, kdo je ten stvořitel? Mm-hmm. Tak jsem přemýšlel, kdo to asi bude. Co ten stvořitel udělal největšího, nebo jak ho poznat? Z toho, co udělal teda, z toho světa, který stvořil. Je to stvořitel světa, takže stvořil svět. A když se na to podívám z pohledu současné fyziky, tak ta říká, byl nějaký velký třesk a během velkého třesku vzniknul čas a prostor. Před velkým třeskem časoprostor nebyl. A jestliže ten stvořitel stvořil časoprostor, tak mi z toho vychází, že musí být mimo prostor a čas. Aspoň ten prostor a čas, tak jak ho známe. Mm-hmm. No a tedy, jak si teda potom toho stvořitele představím? Protože taková představa toho dědy, co si houpe na židli, na mráčku nebo na houpacím křesle a hází dolů blesky, tak ta představa má pár problémů, protože má tam židli, takže je v prostoru a hází blesky, takže dělá pohyb, takže je i v čase. Takže jak si představit něco, co je mimo čas a prostor? Přemýšlel jsi o tom někdy takhle? Hele, právě třeba tadyhle o tom jsem takhle nikdy nepřemýšlel, protože se na to dívám trošku z jiného úhlu pohledu, ale děkuji ti tady za ten vlastně, dejme tomu, fyzikálně a nutno upřesnit, to je vlastně einsteinovská fyzika, že jo? Názor. A tady jsem si i poznamenal, tohle to je totiž, vypadá docela zkreslená část fyziky, nebo větve, ale to bych sem teďko netahal. Každopádně, mimo prostor a čas, jak si vysvětluješ právě ty jemnohmotné bytosti a zážitky a takovýhle věci? To by se totiž možná mohlo klasifikovat, že to je mimo prostor, nevím, možná ne mimo čas. Ale jako, jestli ti mám říct, jak se na to dívám já, tak je to, že pro mě je docela zajímavý čerpat z toho, co už jako různý právě myslitelé před náma jako namýšleli.
A dokonce to namýšleli bez na formátování vzdělávacím systémem dnešní doby. Takže právě třeba ty znalosti předků zved a tak dál. A můj vývoj takový od malička byl ten, že vlastně Bůh, když byl kolem mě, že jo, kostel a tak, tak to mi bylo hrozně nepříjemný. Ale pak jednou děti jsme se nějak s dědou bavili a děda nějak řekl, hele, já tomu říkám svědomí. A to se mně líbilo, tak jsem tomu říkal svědomí. Pak šel čas dál a byly ty ezoterické akce a vlastně tam jsem tak nějak prostě zaslech nebo objevil termín vesmír. Takže já jsem tomu začal říkat vesmír. A v průběhu času přibylo spoustu dalších jakoby pohledů na to. A úplně nejlíp, co mě právě vystihuje, je definice a to, že ten Bůh jsou vlastně všechny přírodní principy, které známe i neznáme. Takže v podstatě ten jazyk života je třeba jeden z těch principů. A právě tady v tom je vtipný, že ten Bůh ke každému mluví jazykem životních okolností a každý z nás si to může vyzkoušet. A je na každém z nás, aby si prostě ten experiment udělal, protože pro každého z nás platí prostě jinakým způsobem. A to je jako tadyhle ten pohled, pak by se dal dodat ještě pohled v podstatě, jak vůbec jsou řízeny sociální supersystémy, to trošku zase souvisí s tou terminologií, a to je, že se veme nějaký slovo, za kterým je obraz, když třeba ten Bůh v tom původním slova smyslu, což bylo světlo poznání, a přetvoří se do postupem času do jakoby člověka na obláčku s dlouhým plnovousem, prostě úplnou blbostí. A takhle to probíhá nejenom konkrétně že jo, s Bohem, ale i s jinýma termínama. Krásný příklad je třeba bolševismus. To je taky úplně krásně přetvořený. A tak dále, a tak dále. Takže to je taky nutný zmínit. A pak se možná ještě něco dodat, ale to už jsem zapomněl. Takže jo. Máš tomu ještě něco, co dává nebo nedává smysl? Jo, já to možná vidím podobně jako ty, i když jsem k tomu došel asi jinak, ale jak zaujalo mi, jak jsi říkal, ty životní okolnosti. To myslíš takový ty malý náhody, co se ti neustále dějou? Takový přesně ty... Tak. Vlastně z teorie pravděpodobnosti by to nešlo, nebo by to bylo značně nepravděpodobné, ale tobě se to často stává. Přesně tak. A teď je otázka, jestli je to klam, nebo to není náhoda. No, to je právě otázka a některým lidem dokonce funguje, že si i s tím Bohem, nebo vesmírem, nebo prostředím povídá, nebo jiným způsobem komunikuje. Fungují lidi, kteří kvantujou a tak dál. To já se až zas tak moc nevyznám, ale třeba jsem trénoval, že si přeješ takovýto parkovací místo, nebo obecně, že prostě všechno jde hladce, jestli ti to tvoří ty synchronicity, to taky funguje. A právě tadyhle z toho všechno, jak se ti to krásně jde nebo nejde, tak závisí na tom celkovém nastavení, který vlastně přímo uměrný tadyhle s těm znalostem, který, nebo dovednostem, který jsem tady jakoby vyjmenoval. Jo, jo, jo. A co se týče právě, jestli můžu ještě jenom dodat, teď jsem si vzpomněl, příhoda právě v té koncepce, v těch sociologiích, nebo teď už nevím, kde jsem to přesně čet, tak byla právě příhoda tady o tom, že byl vlastně bohatý pár, který se často hádal. A hádali se takovým speciálním způsobem, že vždycky končili tak, že v obýváku na stěně ležela, visela brokovnice a ten manžel ji vždycky vzal, jakoby namířil na tu ženu a vystřelil. Ona byla jakože samozřejmě prázdná, že se nic nestalo. A takhle prostě to dělali častokrát a měli syna, takovýho vejrostka, který jako asi nebyl úplně svědomitej, nebo jak to říct. A právě toho už omrzelo, že by chtěl to mít jakože dědictví dřív, tak prostě se jednou rozhodl, že by byl dobrý nápad tu brokovnici jenom nabít. Protože máma zemře, tátu zavřou a jemu to zbyde. Tak tu brokovnici nabil a co čert nechtěl, najednou se třeba 14 dní ten táta s mámou vůbec nehádali, i když se předtím hádali každý den. Mm-hmm. A těch 14 dní byl dostatečně dlouhý na to, aby v podstatě to nějak psychicky ten vejrostek neunes a vyšel na střechu a vlastně skočil ze střechy dolů. A co tady na tom příběhu je nejzajímavější, je to, že jak skočil dolů, tak tam byla vlastně síť, což nevím, jestli věděl nebo nevěděl, od vymytí oken, ve který on skončil. No jo, jenže jak šel cestou, tak se mezi tím začala hádat máma s tátou a ten táta vzal brokovnici, namířil na mámu a
střelil vedle tak, že trefil toho kluka v letu. Takže normálně on zabil toho svého syna tím, že těma nábojema, jak to vystřelil. Což asi ty teď hned se ti honí hlavou pravděpodobnosti. To je docela... Nej příběh. Nebo je to jenom tak nějak domyšlený? No, ale oni to tam psali, takže věřím, že to mají ozdrojovaný, že to jsou příběhy, které jsou prostě někde vytáhnutý z nějakých složek. Jo, možná ano, možná ne. Zase... Ale tohle je výborný přístup. Mí tam tady honstu, ale to jedna paní povídala, nicméně, jak říkám, je toho spoustu, já si to povídám, protože to mám z těch koncepcí, kde jsou ty zdroje. Povídej si to. Já k tomu mám tady ten postoj, dokud to já nevidím, tak tomu nevěřím. Tak sleduj ve svém životě a třeba něco přijde. To nechci říkat, že to není pravda, může být. Já bych ti k tomu možná řekl můj příběh. Mm-hmm. Tady s těma náhodama. My když jsme s manželkou začínali, tak jsem si... No, tak jsme začínali tak, že jsem vzal na výlet, na kola a zkoušel jsem, co vydrží. Protože říkám, když to vydrží teďkon, tak už to se mnou vydrží dlouho. Mm-hmm. Tak jsme sedli na kolo, jeli jsme přes půlku republiky a docela krušný chvíle jsme měli. A jedno jsme jeli takhle v lese, z kopce a ona skočila s kolem do díry a prasknul jí zadní drásek. Normálně vyboulila se jí duše a v té době jsme byli večer v lese, chtěli jsme někam dojet a nemohli jsme. A v té době jsem tak nějak přemýšlel o Bohu, o víře a tady to. A často jsem se modlil. Mm-hmm. A tak si říkám, tak jsem se pomodlil, jak to vyřešit. Čekal jsem na nějakou odpověď, na nějakou intuici. No a napadlo mi, že by ten ráfek šel nějak zalepit. Například cínem. Takže kolo jsme vyfoukli, tlačili jsme do nejbližší vesnice a tak mi napadlo, že bych potřeboval cín. Tak jsem si říkal, tak teď by bylo super, kdybych ho někde našel. A nekecám, otočil jsem se dozadu, za lavičkou byl kus drátu, který vypadal jako cín. Tak jsem říkal, sakra dobrý. Tak jsem ho vzal, cín to nebyl, protože to, když jsme udělali potom večer bohýnek, tak to nešlo rozstavit. Ale další věc, kterou jsme na tom výletě poznali, šli jsme, neměli jsme, kolo bylo nefunkční, šli jsme pěšky a teď kde budeme spát? Byli jsme v takových lesích a potřebovali jsme nějakou louku, kde bychom udělali stán nebo tu, jo, a napadla mi myšlenka, jdi doprava nahoru. Tak jsme šli doprava nahoru, říkám, to je kravina, ale takový ten pocit, jdi tam, tak jsme tam šli, no, šli jsme lesem a za půl hodiny tam byla louka, tam bylo tábořiště a tam jsme přespali. Mm-hmm. Takový divný pocity. Mně se to pak už přestalo dít, jenom na tom výletě se mi staly tady ty pocity, že jsem věděl, že něco mám udělat a pak se ukázalo, že to bylo dobrý. Mm-hmm. A taková velká náhoda to byla. Předtím, když jsme odjeli, tak přišel kamarád a učil mi, jak se lije plast. Říkal Pepo, tady si vem víčko od petlahví, vem si plechovku na oheň, rozstavíš to a můžeš si vylívat plast. No a díky tomu se mi podařilo opravit to kolo v tom lese. V kontejneru jsem si vzal víčka, klacík, nalil jsem si plast do rávku a opravil jsem si ráfek klacíkem a plastem. Mm-hmm. A říkám, jestli s tím dojedeme domů, tak půjdu do kostela a pomodlím se. To kolo ještě ujelo 400 kilometrů. Mm-hmm. Takže se zbyl klacíkem a plastem. Co? Takže se zbyl modlit v kostele? Pak už jsem tam nebyl, jo, ale teď jsem musel. To je dobrý, to je správnácký. Potom jsme další věci, pak jsme z toho byli úplně jakoby omámen trošku, když to řeknu, z těch náhod, co se děli. A pak jsme řekali, třeba manželka ztratila gumičku,
do vlasů. Řekli jsme, že bychom chtěli gumičku. Šup. A za 2 hodiny na silnici ležela gumička. Jeli jsme na kole, gumička z vlasů ležela na silnici. Prostě ten týden, co jsme byli pryč, se děli takové věci, které nevymyslíš. A teď zpětně si myslím, to byla náhoda. Ale nevím, byla, nebyla. Do kostela už nechodím, ale bylo to zajímavé. No, ale tohle je právě skvělý, že tyhle ty příběhy zažívají lidi právě docela často, když je dokážou jako vnímat a jsou v nějakém tom dobrým nastavení, což znamená, že mají otevřenou tu intuici. Protože jak jsi sám řekl, tak to bylo poslechnutí vlastně toho správného řešení, jít podle toho flow. Má to různý výrazy. A právě ten jazyk života mimo jiné říká, že když tomu jazyku života rozumíš a nasloucháš, tak vlastně dokážeš jít s tou flow a nepotřebuješ vlastně ty facky. Když, když tady to všechno jako ignoruješ, nebo dokonce celou tu bublinu, že, celou tu intuici, no tak ten život tě prostě fackuje zleva doprava a ty furt nadáváš, za to můžou rodiče, za to můžou ten a to a nebo jakýkoliv jiný vzor se tam můžou vejít. A tohle to je právě věc, která už snad by mohla být jako viditelná, nebo jako ještě to pro tebe tohle to není jako, jak to říkáš, ohmataný, nebo... Já tomu pořád nevěřím, protože... Ale nemáš žádný... Nebo jako, jak to říct, mně se to stalo, nebo víckrát se mi to stalo, takovýhle věci, které jsou strašně nepravděpodobné, ale pořád si říkám, co když je to klam mysli, co když si to jenom ta moje mysl přeje, nebo... Já nevím ty klamy, který mám, že jo? Já vlastně sám svojí mysli moc často nevěřím, protože nevím, když vím, jaký jsou klamy kolem nás, tak můžu být pomílený, ne? No, to bez debat. Tohle je výborný přístup, akorát teď jsem si i vzpomněl tady ten bod B3, ten přístup k příchozí informaci, o ten vlastně jde, že ten to vědomí, že ta mysl mě může klamat nebo že můžu nějaké věci přehlížet, to je důležitý. Ale je to jenom doplňující informace k tomu, že vlastně vím, že tady buď je Bůh podle těch různých náboženství, nebo ty jsi to vysvětoval, nebo já, že jo? A jsou tam tyhle ty 3 možnosti nebo 4 a není přece problém si stavět jako mozaiku o všech. A tím pádem vlastně ten strach vlastně tam jakoby zbytečný, nebo jak to říct, nebo opatrnost, nebo obezřetnost, protože ti už jenom tím, že jsi otevřený ke všemu a stavíš si ty mozaiky, tak to už to v sobě zahrnuje. Jestli to jako dává smysl. Což vlastně souvisí i s těma světonázorama, kvůli kterým jsme si chtěli povídat, protože zase ten přístup k té příchozí informaci se liší podle toho, jaký má člověk světonázor. A jestli víš, že teda tě mohu zeptat, Pepo, ty v podstatě dalo by se říct ten Matrixový světonázor, tak nějak jako v nějakých místech si už začal ztrácet, jestli dobře jako rozumím, tak jestli bychom si o tom mohli popovídat a možná by bylo na úvod fajn jenom tak říct, jak se vlastně, jak tě ten život naučil se na ten život dívat. Jak se dívat na život? No, co hodně, můžeš hodně, třeba... hodně obecný. Za důležitý prvky. Víš, jako třeba jestli ti něco napadne, jinak se můžu ptát na konkrétnější věci. Dobře, můžu začít. Pojde. Já mám hodně problémy, co si pouštím do hlavy. Tak dneska je tady ten COVID a jedni jsou pro očkování, druhý proti očkování. Tady ten první něco, ten první něco jiného. A já nevím. Nevím, vlastně zjistil jsem, že nevím skoro nic. Ale je dobrý si to přiznat. A potom, když někdo něco tvrdí, tak neustále se ptám, a proč si to myslíš? Na základě čeho si to myslíš? Jak to víš? A snažím se ptát sám sebe, abych to, co vím, věděl s nějakou větší jistotou, nebo abych věděl, na čem je to založený spíš. Abych svoje myšlenky měl podložený například
Myslím si. Něco, protože něco jiného a protože ještě něco jiného. Promiň, teďka nevím, jaký dobrý příklad, ale aby jsem neměl jenom názor, ale abych věděl, čím, kvůli čemu si ten názor myslím. Jak jsem si ho udělal a z jakých věcí to vyplývá. Mm-hmm. Tomu rozumím. A jestli můžu jenom tak jako vskočit, tak to zase tady bod A4. A to je vlastně kaleidoskop versus mozaika. Že normální ve společnosti je ten kaleidoskop, což znamená, že vlastně každý to políčko vlastně s ničím nesouvisí pořádným. Že ten, proč něco říkají, že vlastně ani neví, proč to říkají. Je to na základě nějakých těch kompletních believů. A ta mozaika, ta nám právě říká, že potřebuješ vědět, jak co spolu souvisí. A jak, když si právě člověk uvědomí, že všechno spolu souvisí, jak to tady vykreslený, tak v podstatě nejde ty oficiální teorie nebo popisy, ty povrchní, tak přestanou dávat smysl, jakmile člověk začne brát větší jako část té mozaiky, protože prostě se nedokážou propojit. Takže tady jen to, co říkáš, to s tebou souhlasím a to, když člověk začne dělat a svazovat si, jak vlastně ty věci fungují a proč, tak najednou se člověk prostě přestane to být tak složitý, přestane to být taková jako mlha nebo, víš, nepříjemný. Jo, a důležitý je taky k tomu nebát se říct to, že se můžu mýlit. Protože škola tady u nás v České republice nebo teď v tom celém světě je nastavená tak, že když si něco, když uděláš chybu, tak je to špatně. Takže ty lidi kolem nás často se bojí přiznat chybu, protože by to znamenalo například, že mají menší hodnotu, že jsou hloupí, nebo něco takového. Mm-hmm. Tady něco kroužkuješ? No. Aha. To je ta stigmatizace chyb a přesně si tam dokonce i zmínil ta sebeláska. Jakmile tam není dostatečná sebeláska, sorry zase, že ti do toho skáču, jenom ukazuju. Jo, takže ta sebehodnota, pro mě je to, nebo mám teď takový pocit, že jsou lidi, který ví o sobě, že má nějakou hodnotu, takový nějaký lidi, kteří se nebojí přiznat chybu. Například, když budeš odborník na něco, budeš vědět, že jsi v tom nejlepší, tak pak snadno přiznáš chybu v tom daném oboru, protože tě to neubere na tvojí prestiži. Na to, když něčemu nebudeš rozumět a budeš se snažit ukázat, jak jsi dobrý, tak pak tu chybu nikdy nepřiznáš. Ale myslím si, že všichni bychom se měli naučit přiznávat chyby, protože jinak se nemůžeme vzdělávat, jinak nemůžeme postupovat dál. Mm-hmm. To je jakoby takový to zásadní, co se snažím přiznávat chybu možná i častěji, než bych měl. Přesně, jít příkladem, tak to naprosto souhlasím. Takže teď vlastně já jsem úplně šťastný, že tadyhle ten bod A2 vlastně vidíš úplně stejně a že i vnímáš, mm-hmm. že souvisí tadyhle s tou sebeláskou, což tady krásný bylo, jenom dodám, že v podstatě třeba ta egyptologie nebo podobné vědy jsou založeny docela na jak to říct, iluzi, a slyšel jsem právě vyjádření nějakého vědce, který říkal, že tyhle ty prostě lidi, kteří 40 let mají založenou práci, život na to, takže pro ně je prostě jednodušší, že se zblázní, než aby přiznali, že se pletou. Ta psychika prostě to nedokáže jakoby srovnat, protože na to celý život nebyla trénovaná. Což je teda mimochodem další aspekt, který tady asi nemám vůbec nějak zohledněný, že tak jako trénujeme tělo, tak je potřeba trénovat mysl. A tím, když člověk jede v těch vzorcích a furt to stejný a nemusí měnit světonázor, tak vlastně, nebo nikdy ho nezměnil, tak tlustě v posilovně, to prostě nejde. Super. Mm-hmm. No, měnit názor, já mám spíš problém s tím, že ho měním častěji, než je zdrávo. No, super, tak dej nějaký příklady právě těch posledních změn a jenom stručně můžeš říct tu jednu a druhou, nemusíš se ani nějak pouštět do toho, proč. Protože to je tady vedlejší v tuhle dobu. Tady je pro mě důležité, aby prostě lidi viděli, že to je správný takhle to přehodnocovat. Super. Například názor na očkování. Mm-hmm. Já když jsem si dělal názor na očkování, tak chvíli čtu ty lidi proti očkování a pak čtu názory pro očkování. A chvíli jsem proti očkování
a pak jsem zase pro očkování. Podle toho, co zrovna čtu. A je to strašně vidět, že chvíli doma povídám, hele, jdeme se naočkovat a za týden zase říkám úplně něco jiného. A teď je pro mě strašně těžký. Jo, jeden týden čtu tady to, druhý týden čtu tady to, ale teď já musím najít nějaký ten střed, takový ten nějakou pravdu. Tak ono je to jako extrémně složitý, protože když jsem s tím začínal, tak ono ty informace nebyly podloženy, ani jedna strana neměla dostatek toho podložení. Takže jsem byl jako na houpačce. Jo? A z té houpačky potom se dostávám do nějakého toho středu a snažím se to nějak propojovat. Mm-hmm. A my jsme se v nějakých věcích bavili, máš tam nějaký třeba argumenty, které ti tam jako zůstaly ode mě, nebo se ti potvrdili, nebo nepotvrdili, nebo něco takového? O očkování jsme se asi nebavili, ale bavili jsme se třeba o rouškách a k celému přístupu na epidemii, na ten covid, ne? Mm-hmm. Na začátku. No a jediný, co jsem taková, nebo jediný, tak základní věc si myslím, že by měla být, že všechno to je na svobodném rozhodnutí. Je úplně jedno, jestli se očkuješ nebo neočkuješ, jestli nosíš roušky nebo nenosíš. Protože to nejde jakoby zobecnit. Třeba ty roušky a respirátory nejdou extrémně zobecnit. Ty nevíš, že nemůžeš říct, že jsou dobrý, stoprocentně, že nikomu neškodí a taky nemůžeš říct, že nepomáhají vůbec. Protože to si strašně závislí na tom daným případě. Kdo, kdy, kde, jak. Někdo může sníst respirátor, to bude mu blbě, když to takhle řeknu. Protože takže můžu říct, z respirátoru bolí břicho, když to přeženu, jo? Ale na druhou stranu, někomu ten respirátor může pomoct, mám doma nemocného člověka, tak nosím respirátor k němu. Ale dělat nějaký obecný závěr, respirátor je dobrý nebo špatný, takhle jednoduše nejde. Ale z toho důvodu bych to nechal na jednotlivcích samotný rozhodnutí. Super. A tady vlastně si teď nakousnul dvě roviny. Jedna rovina je ta dobrovolnost, mm-hmm. a to je prostě ukotvený, že jsme svobodní bytosti, to v listině práva tak, takže to, co se dneska děje, to je v podstatě, my nečekáme na fašismus. Fašismus už sedí v obýváku a pije čaj. Tohle to prostě je úplně srovnatelný s to, co se dělo s Židama. Někdo si myslím udělal tu práci a vytáhnul vyhlášky z té doby a jenom slovo žid zaměnil za vakcinátorovaný a je to, jak kdyby si čet prostě dnešní nařízení a vyhlášky. Takže to, že to prostě lidem nedochází, to je jenom další důkaz a ukázka toho, jak vlastně tyhle ty znalosti vůbec nefungujou ve světě a jak je ten DAF lehce manipulovatelný a řiditelný. Takže to je ta otázka dobrovolnosti, tam se teda shodneme a jsem rád, že to vnímáme stejně. A pak je tam ta otázka toho, jak je to prospěšný a tam je potřeba si říct podle mě dvě roviny. První, a to je spor Béchampa a Pastéra už z 18. století, kdy na Pastérovo postulátech je založená celá moderní medicína a přitom na smrtelný postoji sám Pastér řekl, Béchamp měl pravdu, je to terén. Neboli, že vůbec nejde na to, jestli ten virus přijde zvenku, zevnitř nebo odkud přijde. Prostě buď ten terén na to je připravený a to semínko začne rašit, anebo ten terén na to prostě připravený není a to semínko tam rašit nebude. A je to jak samozřejmě v negativním, tak v pozitivním slova smyslu. Takže třeba co se týče roušek, já jsem byl v kontaktu se spoustou nemocných a vůbec jako se mi nic nestalo. Ani jsem necítil jakože nějaký jako problémy nebo tak, takže jo, rozumím tě. Tohle to je znám víc lidí, jako seš ty znám, ale pak znám taky lidi, kteří říkali to samý a pak skončili v nemocnici. Hele, jo? Klidně možný, protože tadyhle to zase souvisí s tím jazykem života, že tady je potřeba rozlišovat a to je potřeba odfiltrování informačního zkreslení, který tady teď mi připomíná, že tady asi nikde vůbec zmíněný nemám, ale jde o to, že když zjistíš, jak ten člověk žil, jestli vlastně ten jazyk života poslouchal nebo ne, tak podle toho najednou zjistíš, podle mýho se 100% jistotou zjistíš, že třeba tady ten člověk, který zemřel, tak ten jazyk života neposlouchal. I když vypadalo, že je daleko
já nevím, otužoval se a tak dál, tak může se tohle stát. Že mě třeba teta říkala z čínské medicíny, že měla nějaký 55-tnice, jogínky, který je veganky, prostě krásná postava, štíhlá a v 55 obě zemřeli. Takže... Ale tady to, co říkáš, já tomu rozumím. Je to možný, je to zajímavá hypotéza, jenomže problém je ten, že tu hypotézu nemáš šanci potvrdit. A... Protože ty nedokážeš udělat experiment, kde ty lidi přesvědčíš, aby ten jazyk života popsali správně. Nebo aby, jak bych to řekl, aby každý to má individuálně. A ty nedokážeš vyhodnotit tady to. Já ti rozumím. Naprosto ti rozumím. Akorát tady bychom si měli teda udělat krok zpět. Protože aspoň teda já z mých informací tak vnímám vědu jako nástroj, který může jedině něco vyvrátit. On nemůže nic potvrdit. Protože potvrzení i miliardkrát něco potvrzení neznamená, že to tak je. Furt to může být jinak. A samozřejmě se nám to v té vědě ukazuje každou chvilku. Takže já ten nástroj spíš používám jako na vyvracení a samozřejmě, když někde něco vyjde, tak je to dobrá podpora, ale tím se jakoby primárně nezabývám. Já se spíš zabývám, jakože odřezávám z těch znalostí ty, které mi nedávají smysl a pak tam zůstávají ty, které smysl dávají a ty dál jakoby pěstuju a podrobuju zkoumání. Protože když to děláš v obráceně, tak furt se jako narážíš a zastavuješ a myslím si, že ti častokrát může i něco uniknout, protože i prostě v tom bordelu jsou občas mítka. A to zase díky tomu, že to těch posledních 100 až 200 let nefunguje. Už v roce 1776 Francouzská akademie věd přijala rozhodnutí, že nebude přijímat patenty na perpetuum mobile k vyhodnocování. Jakože to je absurdní, protože už tenkrát už tomu bylo docela blízko. Takže takový jako zajímavá vsuvka od, jak jim to zmiňoval právě ten analytik z koncepce společné bezpečnosti. Já se usmívám, protože o perpetuum mobile jsem se hodněkrát pokoušel. Neúspěšně zatím. No tak to je další téma, hned si píšu, o kterém si někdy můžeme popovídat. Já si myslím, že už jedno třeba úspěšně stojí ve Francii a má asi 10 metrů takový železný kolo obrovský. Nevím, jestli jsem ti ho náhodou neposílal. Rád, když mi o tom pak něco povíš. Zatím jsem tu k tomu skeptický, ale řekl si zajímavou myšlenku o té vědě, že věda nemůže potvrzovat, že věda může pouze vyvracet. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Neexistence důkazu není důkaz neexistence. Ano. Je jasný. Mm-hmm. Takže to souhlasím, ale dobře, takže když nemůžeme vyvrátit nějakou teorii, tak já ji považuji jako pořád za možnou. Ale měl bych se snažit ji vyvrátit co nejvíc, co bude, i když ji nemůžu potvrdit. Teď se asi s tebou shodnu, že to nepotvrdím. A teď jsem úplně nepochopil, jak jsi říkal, jak si je potvrzuješ ty teorie. Nebo... Právě tím jazykem života. Tou intuicí, jo? Životní okolností. Ale mně se docela častokrát stává, nejenom tou intuicí, spíš jenom, že čteš ten jazyk života, co se ti kolem tebe děje. A mně se třeba stane, že mi přijde nějaká informace, já teď to zase souvisí s tím, jak ty informace zpracováváš, že to, co nedokážeš jakoby potvrdit nebo začlenit do nějakých z těch mozaik, který už ti dávají smysl, tak musíš mít někde v mezipaměti. Samozřejmě něco dokážeš vyvrátit, že jsou jako věci, které už víš, proč tak nejsou, nebo už o nich víš. A to, co máš v té mezipaměti, no tak to tam zůstává do té doby, než prostě narazíš na nějakou životní událost nebo nějakého člověka, který má třeba životní jako zkušenosti, který ti najednou osvětlí něco, co jsi tam třeba předtím nechápal, neviděl, nebo ukážou, že to tak buď není, nebo je. A takhle vlastně pracuju a je fakt vtipný, že když mě něco fakt zajímá a také to tam mám v té mezipaměti, takže celkem brzo narazím na někoho, u koho, když jsem trpělivý a doptám se, tak vlastně, i když by se to vůbec nezdálo, tak třeba dostanu nějakou odpověď nebo další zpřesnění na nějaký, jako v tom tématu. Asi jo, ale nevím, no. No, však teďkon právě jsme rozebírali třeba ten smysl života a pojďme se vlastně k němu vrátit, že jo? Ty jsi tam říkal,
jakoby, že už se to snažil potvrdovat. Zkus jenom to jakoby zhrnout od toho, co považuješ za nejpravděpodobnější, co může být smysl života, nebo tak. Protože já si myslím, že těch smyslů života se dá definovat z různých úhlů pohledu a některý se dokonce ani nevyvrací, jakože že se jenom doplňují. Mm-hmm. Když to teda shrnu, čemu jsem dospěl s tím stvořitelem, tak si myslím, že jako tady jsme dohromady nějaká jednota, že ani tak nejsme oddělený, jako... Nebo takhle. Myslím si, že je to docela iluze, že jsme od sebe oddělení. Vidím to něco podobně, jako když existuje mraveniště, kdy jednotliví mravenci jsou slepí, když víme, že jejich inteligenci a schopnost komunikovat, tak pravděpodobně jsme na tom líp jako lidi, ale zkus lidi donutit, aby postavili takovou stavbu, jako je mraveniště. Mm-hmm. Já si myslím, že tam musí být nějaký vyšší princip, jak je možný, že ty mravenci se dohromady dokážou domluvit, dokážou postavit chodbičky bez plánů, takovou složitou stavbu a všechno jim to funguje. Mm-hmm. Tak mi nějaký společný vědomí. Nevím, to je jenom takový můj pocit. Jo? Nemám to nějak podložený. Teď, když se podívám na ten svět, nebo když se podívám na ten pocit toho jednotlivého mravence, jak ten jednotlivý mravenec, který nevidí, může pochopit celou tu mravenčí komunitu a musí se nějak domluvit, aby to dávalo smysl, co staví. Jo? Tak podobně si myslím, že my jako jednotlivci nejsme schopni pochopit, co ten na tom světě stavíme. Mm-hmm. Takovým tím klasickým racionálním uvažováním. Mm-hmm. No a pak když k tomu teda... Takže si myslím, že jsme nějakým způsobem propojení a že neznáme celý příběh. Mm-hmm. A potom... Co je teda tím smyslem toho života? Spíš než jakoby životní cíl, to vidím jako životní cestu. To není něco, nějaký bod, ke kterému mám dojít, ale je to nějaký životní postoj, který mám udržovat. A ta cesta je tím cílem. A teď je otázka, jaká ta cesta má být. A pro mě je ta cesta taková, že když se koukám kolem sebe do přírody a snažím se poznat toho stvořitele tím pocitem, tím vnímáním, že bych chtěl jakoby pokračovat v té jeho práci. Nebo někdo říká, že každý z nás je součástí Boha. Každý z nás je součást toho stvořitele. Tak pojďme spolu tvořit to lepší. Řekněme, jestliže stvořitel je mimo čas a prostor, tak je problematický se vyvíjet, protože nemá kdy a nemá kde. A třeba proto je tady ten náš časoprostor, kde my jsme rozděleni součástí toho stvořitele, každý nás je část toho stvořitele a máme tady takovou svoji bublinu, kde se jakoby celý ten stvořitel může dále vyvíjet. Takže mým úkolem tady je dělat další kroky v tom vývoji. Jako když se člověk učí, tak taky se zlepšuje, tak podobně to vidím s celým světem. Uh-huh. Ale zase je to jenom můj osobní názor, tady to nejde nějak jakoby vědecky podložit, nebo prostě je to můj pocit. No. Super. Já totiž z těch věcí, co jsem tak jako pozbíral, co mě dávají smysl, tak právě to vyvíjet se, neboli, že tady jsme v takovém jako trenažéru, kde máme za úkol se vyvíjet a právě máme tady k tomu možnost té volby a jazyku života a dopuštění, což znamená, že můžeme chybovat a vždycky dostaneme jenom nějakou facku a docela dlouho je ten život k nám trpělivý. Takže na to souhlasím, no, vyvíjet se duchovně a osobně růst. To mm-hmm. je rozhodně podle mýho jeden ze smyslů, protože proč jinak tady tu hru hrát, že jo? Já rád dívám skrz ty počítačové hry. Uhum. No a pak může být ještě pravdivá ta druhá část, že žádný stvořitel ani Bůh nebo neexistuje,
že jsme tu jenom jako náhoda. A to taky nevyvrátíš, ale v takovém světě bych nerad žil. Takže pak si člověk jenom vybere. No. No, však to v podstatě nevyvrátíš, jak se říká, v tom systému těch slov našich. Nicméně v těch, v tom jazyku životních okolností si myslím, že to je viditelný, ale každý si to musí právě osvojit a pochopit sám. Takže to souhlasím, no. A tady k tomu teda v tom případě ještě já bych dodal, jestli teda nemáš ještě něco na srdci, k smyslu, že určitě je dobrý si to tako zhrnout. Teď jsme říkali to vyvíjet se, neboli duchovně růst. Máme tady možnost prostě chybovat a rozvíjet se. Pak jako druhá věc, že dejme tomu, existuje tady nějaká duše, jak to tak vypadá, že to tělo v podstatě je jenom takový nástroj, vehikl, kterými se tady vozíme. A ta duše právě bez toho těla by nikdy nemohla zažít a okusit ty věci, které tady zažívá. Nejsem si jistý, jestli to je přímo smysl života, ale mě to třeba docela pomáhalo se na to vlastně dívat tady z toho hlediska. Super, tak já tak můžu zažít třeba poloviční umrtvení, když mi píchají velkou jehlu, že jo, do páteře. A je to prostě najednou jiný vnímání té reality. Potom v podstatě takový to nejnižší, co podle mě platí na všechny živočichy, tak říkám si, proč by to neplatilo na nás, je zachovat svůj jako genetický materiál, pokračování rodu, ať už to řekneme jakkoliv dál. A myslím si, že jsem vždycky říkal 4 věci, ale dlouho jsem to neopakoval, tak mi možná nějaká vypadla. Jo, vytvořit království boží na zemi. Vlastně, že ten trenažér, jak my tady se učíme právě spolupracovat, duchovně růst, tak tím vlastně, když budeme člověku bratrem a právě spolupracovat, tak všechno bude fungovat výborně, perfektně a tím pádem to bude to království boží na zemi, který bylo vytvořený do nějakého nesmyslu právě biblického, ale v původním významu to bylo člověk člověku bratrem, ne jako to je dnes člověk člověku vlkem, kdy se prostě všichni chtějí vojebat. Tohle vnímám jako já. A myslím si, že žijeme v cyklech a že teď přichází právě to období, kdy budeme budovat a nebo máme možnost budovat, učit se, spolupracovat a tvořit. Takže tak. Jo. Tohle dává smysl teda, jo? Nemáš žádnou námitku. Mám námitky, ale... No tak, jsem s nima. Jak to víš? No, tam není potřeba říkat, jak to vím. Tohle to jsou věci, které nedokážem potvrdit, jak jsme si řekli, ale zatím nevidím nic, co by je vyvracelo. Naopak mám spoustu jako, nebo ne spoustu, ke každému trošku, ať už z těch znalostí předků, nebo právě z toho jazyku života, který to tam jako nějak formujou. A z těch věcí, které jsem různě naposlouchal a nastudoval, tak tyhle mi dávají smysl, že se buď prolínaly, zbyly tam a tak dál. Jo, už rozumím, zase jsem se potřeboval připomenout to tvoje bádání, jakým způsobem to děláš. Mm-hmm. Teď už mi to zase dává smysl. Právě proto, když jako slyším, že tam něčemu je nějaká kritika, tak to je úplně skvělý, protože tím se to zase může vytříbit, zpřesnit, nebo naopak osvojit třeba, že tam může být domněnka, ať už z jedné nebo z druhé strany. Ale to mi pak vede k tomu, že vlastně já mám nějaké vnímání světa, ty máš taky nějaký a pak jsou i lidi, kteří například studují Korán, Bibli, islám, prostě různý lidi. I ten islám třeba se dá dělit do mnoha kategorií a jak se ty lidi můžou domluvit? Nebo to mi teď tak napadlo, když se o tom povídáme, o tom smyslu života, o tom ta metoda, že to nebudeme vyvracet, nebo budeme se snažit to vyvracet, ale že vlastně těch pravd může být mnohem víc. No, zase, co se myslí tím slovem pravda? Univerzální pravda je podle mého jenom jedna realita a my jenom na ní můžeme nahlížet z různých pohledů a právě tak, jak jsem povídal na Václaváku, k pravdě se můžeme jenom přibližovat. A to, co já právě tady tvořím, je... To je to přiblížení se, to největší přiblížení, k jakému jsem se zatím dostal. Samozřejmě
určitě někde něco bude přesnějšího a rád se to dozvím. A teď to dávám jako na stůl a myslím si, že právě ta diskuze naše i potvrdila, že to trošku dává smysl, protože si vlastně začal se bavit o dvou věcech a hned ping-ping tam byly. Takže co jsi považoval vlastně sám za důležitý. Což to je vlastně to, proč tohle to dělám, protože už to dělám přes 2 roky a tím, jak kolik jako za každou tou bublinou je jakoby komplexních znalostí, aby si to člověk mohl vykreslit, jako, jak je to přínosný. A většina lidí je nezná, jak si je nedokážou ani představit, takže vlastně se na to jenom podívají, řeknu si, jo, to znám právě třeba teoreticky, nebo jsem o tom slyšel a co jako to není z novýho, to umí každý jako dítě v první třídě. No jo, jenže prdlajs, protože ono to je prostě trošku komplexnější, než se zdá. A proto ta naše diskuze dneska. Jo, a teď teda, nakolik tady k té mapě, nakolik hraje naše prostředí a naše výchova, že to takhle vnímáme. Protože my jsme tady, že jo, Evropa, máme nějaký náboženský podtext, jako nějaký křesťanství tady bylo a tvoje rodiče a moje rodiče byli třeba hodně podobní a pravděpodobně dojde k podobným závěrům tady spolu. Ale strašně by mě zajímalo, někdy do budoucna, jestli kdybychom si vzali jednoho muslima, jednoho hinduistu, a který by se podívali na takovouhle mapu, jestli by na tom byli ty schodě podobně jako my, jestli ta mapa je něco, co vychází z naší podstaty, anebo jenom z toho, co jsme se tady za ty stovky let historicky naučili na tom našem území. Jo, jenom taková otázka. To je asi zajímavá otázka. Nevím, to, co by měla přinést. Každopádně nedokážu teď odfiltrovat, jestli tam jako není nějaká, že ta kultura nafiltrovaná asi určitě je, protože to by bylo zvláštní, kdyby nebyla. Nicméně je to ve vývoji, takže jako přinášet muslima nebo různý náboženství k sobě, aby se dívali na tu mapu, tak nevidím jako smysluplný, ale co vidím jako smysluplný tady na tom příkladě, co si řekl, tak si myslím, že prostě i mezi těma muslimama a křesťanama, já nevím, dalšíma náboženstvíma, tak jsou lidi, kteří se úplně vymykají tím světonázorem. Já jim říkám takový ty, kteří mají tu moudrost a právě ty s těma by se tady o tom dalo bavit úplně podle mého bez problémů, protože když studuješ ty jednotlivé znalosti dopodrobna, aby si jako osvojil, co za těma slovama a textama je za jakoby, obrazy, tak vlastně zjistíš, že popisuje se furt dokola to stejný. Podobně jenom z různých stran, někdy se jenom něco zamlčuje a tak dál. Že vlastně to bádání je o zpřesňování. Právě proto je to tak jednoduchý. Právě proto je podle mýho rozeznatelný, když ještě nikdo nezačal vůbec skládat tu mozaiku, protože vůbec neví, že něco jako ta mozaika jako existuje v té algoritmice mysli. A třeba, když tě právě poslouchám, už jsme spolu párkrát se bavili, tak si myslím, že třeba u tebe ta algoritmika tu mozaiku ještě jakoby nemá osvojenou v těch jako některých sférách. A samozřejmě, že teď, pokud tomu tak je, já jsem jenom zkusil vybrat nějaký příklad, tak se mi to hrozně těžce jako dokazuje, protože v podstatě ty uvěříš jenom tomu, když si to sám osvojíš. A to není naším cílem. Naším cílem si je prostě popovídat a pokud ty tam uvidíš, hele, to jsou fakt zajímavé věci, třeba to s těma rouškama, tak jsi měl opačný názor, to bychom se pak mohli hned zápětí dostat, co tě vlastně přesvědčilo. Tak třeba pak jako to studium bude zajímavý i pro tebe. Protože nejdřív prostě my hledáme ty pionýry, že jo, kteří tomu budou věnovat čas a pak budou tím příkladem a ukazovat na sobě. Ale má to smysl? Nebo nemá? Jo, asi jo. Tak já jinak dám stop sharing obrazovky. Nevím, jestli to tak. Super. A klidně nám teda ještě dopověz jenom na závěr k těm rouškám, nebo máš ještě něco, co bys chtěl dodat, nebo něco, co ti leží třeba otázky. Ty otázky, zpřesňující otázky, to je vlastně ta metodologie, kterou já chci poukázat, dialektiku,
která je taky důležitá. Takže jestli tam něco takového ještě máš? Vím, že jsme si předtím povídali o těch rouškách, jestli je dobrý je to nosit, není to dobrý nosit. Já možná tě ukážu, jak já chodím v práci. Aha, ukáž. Slyšíš mi? Slyším, no. Takhle já chodím v práci, jezdím v MHDčku. Co by jsi si o mě myslel, kdybys mi viděl? No, jakože děláš to absurdum, ne, když tam to máš troušku. Ne, to já chráním okolí, aby se nenakazili ode mě, protože já jsem málo chráněný, chápeš? No, jasně. Podle nařízení vlády já tuto nesmím nosit, protože ohrožuju okolí, že to má výdychový ventílek. Aha. Jo, takže absurdum, jo? Aha. Ale covid jsem ještě neměl. A proč tady to nosím? Je to z toho důvodu, že chci dělat správnou věc. Kdyby na začátku epidemie jsme všichni nosili tuto 14 dní, tak by virus vymřel a žádná vláda by nemusela dělat takovýhle blbosti, co dělá. Ale to by muselo být na dobrovolné bázi a to se nikdy nestane. Mm-hmm. Nevím, ten spor těch dvou lidí, jak si říkal ten Pasteur, jestli by se mnou souhlasili, ale když se na to podíváš z běžného pohledu, že virus může přijít, tak přesto to neprojde. Jde o to, prostě teď jsem v takovém stavu, že to nosím a získávám čas rozhodnout, jakým směrem budu dál. Mm-hmm. Super. Já jenom tady si musím dovolit zareagovat. Výborný u tebe je, že většinou lidí, kteří zmíním Béčampa, Pasteura, tak se a na tím ani nepozastaví. Jsi se na tím aspoň pozastavil. Nicméně ty vysvětlujou, že tadyhle ten princip, který mimochodem nikdy nebyl dokázaný ani u viru spalniček, ten, myslím, Lanka vyhrál soud, že není dokázaný, že prostě spalničky způsobuje nějaký virus. Je to blbost a podle všeho, zase teď jenom říkám, když srovnám ty vysvětlení, ty teorie vedle sebe, tak spíš ten virus je odpad, když ta buňka právě prochází nějakým procesem, který může být klidně na nějaký energetický bázi, že v podstatě člověk může onemocnit, že tam nemusí být žádný fyzický kontakt jako takový. Což taky k tomu jsou nějaké jako zajímavé jako příběhy, ale nemám to podložený, tak to bych jenom tahal, jenom jsem to tak jako zmínil. A právě to, že covid je jakoby habaďura, že to je šachování se statistikama, že placebo nocebo funguje, tady takovýhle pár věcí dohromady, tak to jsme se myslím už bavili. Já na tom mám už pár videí i natočených, takže do toho bych asi klidně ani teď nezabíhal, jenom jsem to tady chtěl jako tak nějak dodat, aby to bylo jakoby vedle sebe a každý člověk, ať si udělá názor sám a najde si ty důležitý argumenty, protože to je právě to, že třeba když vyvracím teorii relativity, tak mi lidi říkají, no ale ty tomu nerozumíš. A to je právě ono, ty nemusíš ničemu rozumět, tobě stačí, když rozumíš nějaký části, ve který je prostě logická chyba. Jenom prostě nějaká část, která nezapadá do toho celkového obrazu a pak už se nemusíš zabývat tím celkovým obrazem, víme, že je jakoby nepřesnej nebo nesprávný. Teď tomu nerozumím, co říkáš. Mm-hmm. Jak to, že něčemu nemusíš rozumět a přesto to dokážeš pochopit, nebo... Ne, vyvrátit. Jo, že dokážeš říct o něčem, že to je špatně, i když to nechápeš celý, stačí ti, když chápeš nějakou část, kde právě se vyskytuje ta chyba. Ono se jich tam může vyskytovat víc. Mm-hmm. Jo, což ale zase samozřejmě je nutný dodat, nevylučuje, že tam v tom třeba nemusí být nějaký části, které třeba dávají smysl, nebo klidně jenom s malou opravou tam potom zůstanou. To může být, ale spíš jsem se chtěl poukázat na ten princip. Jo, třeba konkrétně, že jo, teorie relativity, tak tam, když se podíváme na ty vzorce, tak některý z nich, myslím, že dva nesplňují ten pátý termodynamický zákon, jak jsme se minule bavili, jestli víš ty intenzivní a extenzivní jednotky, že to vlastně musí souviset v těch rovnicích. Takže tohle z toho vlastně, teď to mám spíš jako příklad, cože? To jsme nějak nedořešili, ale můžeme si na to někdy sednout a povídat si o tom taky. No. Zvládnu sednout a velice rád to natočím, už to tady máčkem a točím.
Každopádně berme v potaz jako hypoteticky, že to tak je, tak pokud já tady mám nějaký zákon, který mi říká, že ve vzorci ty jednotky nemůžou být takhle rozházený, no tak mě stačí jenom vyvrátit tuhle jednu rovnici z té teorie relativity a je jasný, že celá je neplatná. Tam vlastně jako celek se to musí přepracovat. Mně to zatím takhle úplně jasný není, ale to je v pořádku. Super. Máme další, tak to máme tři témata. Super. K tomu covidu. Povídej. Ty předpokládám, jsi proti nošení respirátoru a roušek, protože ten virus to nezastaví. Chápu tě dobře? Ano, ano. A pak nerozumím tomu, proč jsem to ještě nechyt. Když kolem sebe vidím spoustu lidí, kteří už to měli. Nebo jinak, když je v nemocnici doktoři nebo laboranti, kteří pracují s virama, mají takovýhle vybavení, jako mám já, nebo ještě mnohem lepší, a taky nechytnou ten virus. A pak najednou tam přijde někdo, kdo to vybavení nemá a chytne ho. Jak si vysvětluješ tady to? To se běžně děje, ne? Ale nevím, já jsem třeba o takovém případě ještě neslyšel žádným. Ale naopak jsem právě slyšel o případech, kdy byli lidi, kteří se chránili, všude nosili roušky, dezinfikovali si ruce, všechno možné a ty to chytali. Právě protože se na to tělo nejde dívat tak omezeně, protože ten pohled té medicíny dnešní je tak strašně omezený. On vůbec nebere v potaz právě tu energetickou rovinu toho těla. Třeba čínská medicína je jenom založená vůbec na té energetické rovině těla. A to je třeba další příklad, jak se manipuluje, jak se vlastně řeší, to mi říkala teta, že vlastně čínská medicína a akupunktura, tak on pracuje s těma energetickými bodama, které jsou trošku jako mimo tělo. A ty on stimuluje nebo pod tělem prostě, ale jsou to energetické body. A akupunktura česká schválila to zdravotnická organizace, nebo prostě, že to máme pod ministerstvem zdravotnictví, ale jenom proto, protože to je úplně jiný vykleštěnec a s akupunkturou to nemá nic společného. Oni se tam učí fakticky o bodech na těle, že stimuluješ ty jakoby tělní body, takže to samozřejmě nefunguje. A člověk, který je neznalý, tak třeba vůbec tadyhle ty věci jako neví. Tady si se s tebou neshodnu. Pojde. Já nerozumím například to energetické tělo. Na základě čeho máš tady tu hypotézu? Nebo chápu, že to nemůžu vyvrátit, ale co k tomu přispívá? Jak tu energii měříš? Jaká je to energie? Kde se nachází? Takovou nějaký... Nerozumím tomu. Hele, tohle jsou naprosto skvělé otázky, píšu si další téma, protože začnu teda nejdřív od těch tvých otázek, který bych chtěl rád využil. Je tady spousta fyziků, který mají různé teorie. Já se snažím jako sledovat minimálně 4, který mimo, jako zatím mi nedávají smysl, nerozumím tomu. Tak budu velice rád, když bychom se na to podívali, klidně o tom něco natočili. Protože ty mají různý přístroje, ať už je to s těma teslovými cívkama, nějaký různý vlnění a že to prostě léčí, dokonce to dokáže léčit na dálku a tak dál. Takže oni tam mají k tomu nějaké fyzikální věci. Já jsem nedokázal pochopit, takže pro mě to taky je za hranicí, že já tomu nevěřím, neřeším. Vyzkoušel jsem, vědecky jsem tomu věnoval čas, ale na to potřebuji nějakého většího kabrňáka, který se v tom vyzná. Ale pak je tady druhá rovina a to je ten jazyk života. A já prostě kolem sebe vidím, že když jako je člověkovi fakt ouvej, takže mu pomáhají věci, které jako bys nikdy nevěřil. A těch příkladů právě s tím, že se tam pracuje ne na té hmotné, ale na energetické rovině je spousta. A máme to právě dochovaný i v té tradici předků, ať už je to od těch jogínů, mnichů a vůbec Wim Hof, co dokáže s tělem a tak dál. To prostě se snaží věda vysvětlovat vším možným i nemožným a stejně to stále jakoby nevysvětluje všechno, podle mýho názoru. Jo, to nepopírám. Lidské tělo je dobré nebo dokonalý nástroj, který zvládne úplně skoro cokoliv. No jasně. Ale jo, to jo. Spíš to chápu, ale... Když si dodat, tak v podstatě tady je druhá věc. Jako pokud by tam nic dalšího nebylo, no tak jak si to vysvětlíš? To už si potom to vysvětlíš o rozhůř. Tady dám aspoň nějaké vysvětlení, pro který nemám vědecký jako potvrzení, i když třeba ta čínská medicína je, to jsou studie na milionech a milionech pacientů. Jo. To je podle mého jedna z nejlepších jako zdrojů, ze kterých se dá čerpat.
A otázka, která to propojí, jestli můžu, Můžete? Jak funguje placebo? Klasická medicína ukázala, že placebo funguje velice dobře. Ano. Čínská medicína, řekněme, může být tím placebem. A teď je otázka, jak to placebo funguje. No, jak jako... Myslím, že rozumíš. Jakoby jak vnitřně... funguje, to je hlavní věc, která funguje, to placebo. Jo, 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 ale to není popis té funkce v organismu. Řekněme, ty když si vemeš tabletku, která má nějakou účinnou látku, tak ta účinná látka ti udělá něco v tvém těle, řekněme, pomůže ti nastartovat nějaké procesy, dostaneš vitamin D díky tomu máš lepší imunitu a blablabla. Teďko ty nevemeš vitamin D, ale vemeš si placebo a to placebo ti taky nastartuje nějaký procesy v tvém těle. No. A teď by mi zajímalo, jak to placebo dál tě ovlivní tu imunitu. Jaký je tam ten proces? Tohle je zajímavý, protože to v myšlenkový mapě podle mě taky není. A tady bych doporučil jako první, že to placebo jako takový se musí rozšířit ten termín. Nemůže se to brát takhle, jako že to je placebo jenom na nějakou tabletku. Ne. Tam já se na to dívám na placebo a nocebo jako vůbec na směr uvažování. Protože jak jsem měl těch 20 let ty festivaly, tak jsem prostě viděl, že tam z těch 100-200 směrů, tak každý ten směr měl prostě lidi, kterým pomohl a i lidi, kterým nepomohl. A přitom jakoby dělal v pokaždé to stejný. Což znamená, že jsem vypozoroval a k tomu až potom později došel, že to záleží na tom, čemu ty lidi věří. Pokud ty prostě věříš v tu změnu a dokonce začneš potom aplikovat, protože ono to je vždycky změněný, aspoň v té esoterice s nějakým životní změnou, tak pokud to ten člověk vzal vážně a tím pádem tam do toho vstupuje i ten jazyk života v kombinaci s placebem, tak věříš a uzdravíš se. A pokud ale nevěříš, prostě když tam jenom, že chceš nějakou záchranu, spásu, nejseš ochotný udělat tu změnu, no tak ti to nepomůže. A tohle z toho mám jakoby vypozorovaný a funguje to právě i v té medicíně. Vy třeba makrobiotiku jsem se učil u ženský, kterou ještě před 90. léčili na rakovinu. Měla rakovinu kostní dřeně, dávali jí poslední 14 dní života v nemocnici, protože byla prominentní. Ona jim ukázala prostředníček, utekla z nemocnice, začala se léčit jenom tím, že jedla rejži, prostě změnila celý životní styl a je tady, nevím, jestli ještě teda do dneška, protože ono už je to docela dávno, ale to prostě byl příklad, který krásně aktuálně jako nám ukazuje, že ta medicína není jako bez té prostě duchovní nebo jemnohmotné složky, bez té psychologické složky, protože to teď už je vědecky podložený, že 90% nemocí je prostě psychosomatického rázu. To je v podstatě i vědou daný tohleto, takže... Jo. Teď se mi zase... Mám ještě co dodávat. To asi stačí, ne? Takhle stačí. Teď se mi zase nabudil spoustu myšlenek. Mhm. Protože vlastně to placebo může souviset s tou vírou. Věř a víra tvá tě uzdraví, to je vlastně jiná definice placebo. A ta víra, zase co to je ta víra? A tady se možná dostáváme zase zpátky k tomu stvořiteli a k tomu fungování světa, protože aspoň co jsem tak poslouchal něco o té kvantové mechanice, tak některé pokusy můžeš ovlivnit přítomností pozorovatele. Ano. Jo, dvojštěrbinový experiment, výsledek závisí na pozorovateli. Ano. A teď ten pozorovatel můžeš definovat pouze jako nějakou mysl nebo nějakou přítomnou bytost, když to hodně zjednoduším, jo? Mm-hmm. A teď, když mám ten můj názor na toho stvořitele, že každý z nás je součástí toho stvořitele, pak my neustále vytváříme ten náš svět a naše okolí. A jestliže vytváříme naše okolí, tak čím ho vytváříme? Tou vírou, ne? Takže jestliže já věřím v něco, tak se nějakým způsobem to může zhmotnit. Možná, nevím. To je taková moje hypotéza. To znamená, že jestliže já mám víru v to, že se uzdravím, tak já vytvářím tu budoucí realitu. Tou mojí myšlenkou. A teď s tím mám strašně moc problémů, protože existuje spousta věcí, které to vyvrátí. Nebo aspoň vypadají, že to vyvrací. No super. Protože třeba člověk, který věřil v to, že COVID nedostane, že COVID neexistuje, že to, nebo že je to strašná rýmička,
se nakazil a byl v nemocnici. A teď no, vyvrací to, nebo to nevyvrací? No. Asi to nemusí vyvracet. Protože on mohl věřit jinak. Nemusel tomu věřit. Mohl si to jenom myslet. Mohl být zmanipulovaný. Mohl dělat jenom dělat velký ramena, přitom tam strach měl, nebo chtěl dělat chytrýho, protože prostě tady něco ví a ostatní ne. Těch příkladů tam může být spoustu, ale přitom ta víra v tom podvědomí, to naprogramování, to je právě to důležité. No ale pak mám další příklad. Máš dva fotbalové týmy a každý tým má jiný množství fanoušků a jinak zapálený fanoušky, tak přece ten tým, který má nejlepší a nejvíc zapálený fanoušky, by měl vyhrát vždycky. Jestliže ty fanouškové tvoří realitu. No ale svoji. Počkej, každý máme svoji realitu, anebo ten výsledek zápasu je obecná realita. Ta tvoje víra, tak ovlivňuje tvůj život, to co tobě se děje. A že někdo jako něco chce, ještě neznamená, že ovlivňuje ta víra v to, aby třeba se furt vyhrával nějaký tým. Že to jsem právě chtěl zareagovat na to zmotnění, jak ty jsi říkal, tak to právě není tak jako v takovém extrémním způsobu. Ono ti to vlastně mění, co se ti právě bude dít s tím jazykem života. Podle toho, jak to máš nastavený. A právě to největší třeba hmotný, co se dá zrealizovat v hmotě, tak je ten pán, který si žil, přetrhnul páteř, nebo přerazil páteř, když spadnul, a rok ležel v nemocnici, s nikým se nechtěl vidět a celou dobu právě tou myšlenkou se soustředil na to, že bude znova chodit. A začal znova chodit, udělal si bypass přes lymfatický systém. Takže to je rok a bypass přes lymfatický systém jakože snažení. Takže jako není to sranda, jsem ti chtěl roku jenom ukázat. Že to jo, jo, jo. Že aby tou vírou si něco udělal, tak potřebuješ extrémní množství energie. A času a zkušeností a hlavně, když pracuješ ty sám na sobě a nikdo ostatní tam do toho nevstupuje, tak je to úplně něco jiného, než když jsi v prostoru, kde nejenom nepracuješ ty na něčem, ale jsou tam další jiní, ale jiný tlaky a Bůh ví, jak na to funguje, že jsou ty média a informace a oligarchové a tam jsou prostě potom faktory, které na to tlačí samozřejmě dalšíma jako způsobama. Jo, je to zajímavá myšlenka, tady to. Tak to je asi dobré. Jo, asi nemám nic proti tomu, jako možná jo a možná ne. Super, hele, tak už si povídáme hoďku a půl, tak díky moc za sdílení, vzniklo z toho spoustu podnětů určitě, kdyby se něco hodilo hlavou a vyběhlo by tam nějaké další otázky, tak můžeme právě dát hromady nějakou další strukturu, dalšího povídání. Tak jo, tak super. Tak díky moc. Taky děkuju. Krásný večer. Čau. Měj se pěkně, čau.